jmenuji se Mary Aušová, jsem z Prahy, je mi 39 let a jsem lektorka, instruktorka tanečních fitness programů, choreografka, blogerka, občas hraju epizodní role a what else? Tak, proč jsem se přihlásila? Bylo to víceméně na popud mýho kamaráda a já jsem byla po návratu z Bali, takže samozřejmě nadšená z cestování a chtěla jsem pokud možno hned odletět někam od Frankou někam pryč. A když jsem viděla velký nápis Cesta do Las Vegas, tak vlastně to bylo asi to primární, proč jsem se přihlásila. Takže, przona, já bych měla vyhrát, tak první za ně mám předpoklady, že? To byl vtip. Já spíš položím otázku, proč bych chtěla vyhrát. A ten důvod je takový, že primárně bych chtěla peníze investovat do cestování a to konkrétně cesta do Asie. A je tady takový jeden projekt Kambodža, kde se staví školy a tam bych velice ráda jela s partou přátel. A sekundárně, proč bych chtěla vyhrát, tak je to herecký kurz, který bych se ráda zaplatila. A třetí věc, a taková neméně důležitá, ta se mi naskytla nedávno, kdy můj kamarád vlastně onemocnil laterální sklerózou a já bych mu velice ráda zaplatila nějakou část rehabilitací. Takže to jsou takové tři moje základní důvody, asi proč bych chtěla vyhrát.